Most v Bubenské ulici v Praze 7 pondělí půl jedenácté dopoledne. Odborníci ze stavební firmy tady pomocí dvou jeřábů spouští pod konstrukci 9,5 tuny těžký ocelový nosník. Jde o další etapu dočasného podepření mostu u metra Vltavská. Nyní se odehrává umístění nosníku pod most, který přenáší zatížení z mostu do podpor. Teďka jsme právě viděli, jak se nosník pomocí jeřábů z mostu přesunul na posuvnou dráhu a po posuvné dráze bude teď příčně zasunut pod most, pod mostní konzolu. Most se podpírá z toho důvodu, že když se tady prostě na podzim loňského roku objevily trhliny v plášti toho mostu, tak proběhla série diagnostik a ty nám jasně nadefinovaly nutnost tohoto podepření. Podpírání konstrukce z 80. let si i tentokrát vyžádalo omezení v městské hromadné i automobilové dopravě. Na most i pod něj se tramvaje a řidiči budou moci naplno vrátit v pondělí 25. února. Do té doby chce technická správa komunikací využít uzavírky a na silničním mostě, který se skládá ze dvou částí, provede ve směru do centra také diagnostiku. V tuhle chvíli nemáme indicie, že ten most by byl v nějakém havarijním stavu, ale rozhodli jsme se při tomto dopravním omezení, že provedeme na tomto mostě taky zatěžkávací zkoušku statickou a provedeme s tím měření. Dočasné podepření mostu v Bubenské ulici vydrží podle odborníků až několik let. Do té doby musí ale město přijít s řešením, zda konstrukci opravit či zbourat a nahradit ji mostem novým. Natálie Forsterová, Televize Praha.